Vítejte u zpráv. Víte, jak se pozná, že ruský politik lže? Pohybuje ústy. V těchto dnech se pořádá fotbalové mistrovství Evropy. Já tradičně příliš sportu nerozumím a řekl jsem to a řeknu to znova, když se řekne offside, tak se mi jako první vybaví postava z komiksu Čtyřlístek. Proč se omlouvám fotbalovým fanouškům a prosím je, aby mě nekamenovali. Oh, come on, let's go to the stoning. Nicméně mým zrakům neuniklo video šířící se po sociálních sítích, na které měli rumunští fandové na zápase Rumunska a Ukrajiny skandovat slovo Putin. Skandální. Teda, bylo by to skandální, kdyby to nebyla úplná hovadina. Někteří z vás už možná identifikovali, o jaký popěvek se jednalo původně, než to video někdo upravil. Ano, je to editované video a tady ho máte s původním zvukem. Jedná se o popěvek Putin chujlo, neboli čurák Putin. Nějaký Kremlbot z toho akorát odstranil to slovo čurák, který je tam ale dost důležitý, že jo? To je jako když někdo ze slovního spojení elektrické křeslo odstraní to slovo elektrické. Jestli se ptáte, jak souvisí Putin a elektrické křeslo, tak nijak. Teda aspoň zatím. Nejvtipnější na tom je, že zrovna od Rumunů bych podporu Putina příliš nečekal. Po začátku ruské agrese na Ukrajině spadla popularita Vladimíra Putina u rumunské veřejnosti na 3%. Oproti tomu 70% Rumunů vidí Putina jako... no, přesně to, co o něm ve skutečnosti zpívali. Everybody says you're a dick. Jak vidno, tak ruské lži jde relativně snadno rozbíjet. Problém je spíš v tom, že ruská propaganda cílí hlavně na lidi, kteří si už nedohledávají, jestli to, co vidí online, je pravda nebo ne. Někdo jim prostě video pošle s tím, že hele, koukej, jak je Putin v zahraničí populární, to jen u nás ho hejtujeme, a už se vůbec neřeší, že je to do nebe volající lež. Tady chci ale zdůraznit, to není o tom, že jsou lidi blbí. Vaše babička není blbá, protože si od šmejdu koupila předražený nekvalitní hrnce. Šmejdi prostě umí využívat lidských slabostí. Hele, kdyby ruská propaganda byla z čokolády, tak na mě má rozhodně větší efekt. Původ tady tohohle problému je komplikovaný. První věc je taková, že naše vláda absolutně kálí na boj proti hybridním hrozbám, za což jim děkuju. The fucking government? You're saying they're all asleep at the wheel? A za druhé, takováhle propaganda nejde rozporovat ověřováním faktů. Hele, je strašně super, že tu máme iniciativy, které cílí na rozbíjení lživých zpráv a na uvádění informací na pravou míru. Tohle je skutečně potřeba tady tohleto dělat, ale je to málo. Proti ohni nelze bojovat tak, že vysvětlím, jak oheň funguje, ale je potřeba popadnout do hadici a hasit. A proti lžím, které cílí na emoce, je třeba postavit pravdu, která taky cílí na emoce. Vůbec bych se toho nebal. Jo, a když už jsme u toho fotbalu, tak ještě jeden nápěvek, tentokrát z Polska. A ten si myslím, že překládat nepotřebuje. Ruská kurva! Ministr školství Mikuláš Bek je debil. Teďka mám pocit takovýho déjà vu, jako bych už jednou něco takového říkal. Jo, říkal, ale v úplně jiném kontextu. Jestli vás zajímá v jakém, podívejte se na minulé video. Zase ten debílek v autíčku Mikuláš Bek zachoval podle zásady všechna zvířata jsou si rovná, ale některá jsou si rovnější.
Jestli vás zajímá, jaké zvíře by byl Mikuláš Bek, tak pochopitelně vůl. Ale pojďme k tomuhle tématu, protože na Mikuláše Beka vyplavaly další pikačoviny. Koukněte, Mikuláš Bek je ministr školství od té doby, co to jeho předchůdce Vladimír Baláš zalomil. Jenomže Mikuláš Bek není členem poslanecké sněmovny, ale je senátor. Od roku 2018. A je senátor, dělám v úvozovkách, protože na něj vyplavaly poměrně, no podívejte se sami. Tak novináři vyčmuchali, že Mikuláš Bek ze 679 hlasování chyběl 520krát. A od roku 2022 na půdě senátu ani nevystupoval. A přitom bere senátorský plat a přitom mu senát ročně proplatí na náhradách přes 1 000 000 korun. To je krásný. Já bych chtěl taky dostat 1 000 000 za to, že sedím na prdeli a nedělám nic. Koukněte. Kdyby to byla aspoň nějaká náročná práce, ale princip senátu je prakticky sedět a čekat, co jim pošle poslanecká sněmovna, trošku o tom pindat, vymyslete si, je to dobrý nebo špatný a pak to poslat prezidentovi, jestli je to dobrý, nebo zpátky v poslanecké sněmovně, jestli je to špatný. To nevyžaduje žádnou rozsáhlou intelektuální námahu, nebo nedej bože fyzickou námahu pro Kristovy rány. To je tak těžký. Tam jednou za čas zajít, vyslechnout si ty keci, občas něco říct sám a občas zmáčknout to podělání tlačítko a zvednout ruku, nebo jak se tam teďka pro Kristovy rány hlasuje. To je to vážně tak těžký? Ježiši Kriste. That guy's an asshole.